Zdar lidi, tady je doktor a hoho a my vás vítáme u toho našeho úplně prvního gameplaye na hru Trine 2. Nehrajeme ho úplně od začátku, hrajeme ho od nějaký 11. kapitoly a já už nechám slovo Honzovi, hohovi, který by se vám rád představil. Čau. Takže tady máte jeho epické uvítání, které nemusíš... Protože já jsem nedotknutelný. No, možná seš jenom to, no. No, ale nemáš kladivo. Sakra, přišel jsem o kladivo. Jo, nová úroveň. Mám zpátky svý kladivko, mám. Výborně, už můžu umřít jako šťastný člověk. Jenom se to vydat monster, abych si mohl s nima plachtit. Protože plachtí něco. A jako co? Cool. To nechci vidět. Já jsem rychlejší. Co je, kladiva jsou cool? Prostě ty nikdo nemůže zpochybňovat. No. Dobře, může. Prosím tě, tady to přenechej mě. Já jsem na to expert. To vidím. Takže na tohle se musíš fikaně. Takhle přesně. A víš, že ti to moc, dlouho fikaň nevydrží. Myslíš? Ah! You just killed me. No. Oh. Of course you know. Tě ochráním. To je svojí kladivovou schopnost. Jo. A já. Nic, kašlu na to, zdrhám. Říkal jsem, že zdrhám, ale ne, že zdrhám efektivně. Ale to bys a tak měl. To pak není ta sranda. No, hele, ty radši nic neříkej. Radši pomoct. Mě radši pomoč. To radši ne. Ne, myslím mě. Tak pojďte. Aha. Nikdo nechce, všichni se mě bojej. To jsem vám udělal, ukázal obrázek o mámy. Bez urážky. To byla urážka. Jo, promiň, omlouvám se, moje chyba. To jsem lehce přehnal. Tak. Co se má dělat tady, nevíš? Ale páka. Nevím, páka. Ale ty s tím. Já jsem na to přišel. Dobře. Myslím, že tady nic. Tak se tady zkusím něco s tím udělat. Uvidíme, co se stane. Ne, hele, tady to musí vytáhnout. A co? Tam dole jsou... Můžeš odseknout. To je taky možnost. Já jsem venku. Dobře, já taky chápu. Ten krátký střih, ale přišel mi taťka do pokoje a něco mi chtěl. Jsem ho radši neposlouchal moc. Mě to ani nevadí, v pohodě. Jaha, to nebylo na mě. Aha, tak to jo. Takže tak no. Že můžeme pokračovat. A jaký mi to taky se nějak povědomí. Pokud nevíte, tak začínáme asi od nějaký 11. kapitoly, takže už... Máme něco málo projetýho. No. A hráli jsme to ve třech, akorát ten nejdivnější z nás už to hro nemá rád. Teď přichu. Spíš si ho to instaloval, aby měl místo na disku pro jiný hry, jako lolko. Ale to nemusí nikdo vědět. No. A
A jinak tahle hra je na Steamu asi za 11 euro. To ty za euro a čtvrt. Jo. Často bývá 95% sleva. A to se vyplatí. Což se vyplatí. Ano. A sakra. Ne, dvojku je malo obchodnice. Ten Peter Parker. Nekomentuj to. Sakra, je to marný, ani kladivo to nerozbilo. Jo, protože jsi ale já tam, tam, kde jsou kladiva krátký. Takže nikam. Ty nejsou nikdy krátký, na nic nejsou krátký. No. Jak říká náš učitel, Herkules spraví všechno, až na manželství. Na tom si zakládá. Váš učitel je moudrý. To ani ne, jednou jsem málem, jednou... To je špatný manželství. To jako no, špatně na tom není, ale jednou jsem málem porval s bezdějakem moto, mupendrek. No, to samozřejmě ne, to jsem si dělal s randu. A, co jsem to udělal? To tady zachráním, chráním tu situaci. Vypadni. Sakra. Vypadni. Ne, ne. Jo, ale já ne. Jsem v pohodě. Nic nebude, já chci jít nahoru. Nechci jít nikam. Hele, hoď mi tam nahoru desku, já tam vystřejmší. Umím jenom krychle. Ano. Tak to je jedno, dej tam někam, abych jí mohl trafit. Genitální. Geniální. To zas ne. To moc věcí není. A! Ano, tak. Tak já už zase. Tak. Musíš umět jenom poradit. A ty si zjevně neumíš poradit. Tak si nech poradit ode mě. Díky. Naskoč. Ne. Vem mě prosím nahoru. Já už to ještě nedám, pokud ti to nedošlo. Přeplatíš. Já to dělám trošku jiným stylem. A kdo ten štít objevil? Naši ty nejlepší. Jo, Pátě má stát. Třetí. Nebo jak se to čte? Nevím. Já to udělám, já mám magnetizující štít. Já nás před těma kůlema ochráním. Já jsem nedotknutelný. To bylo spousta lidí taky. A já jsem se jich dotknul. Jo, jo, co jsi si jistý. Práč se mě to pod... Hele, já mám trošku... Myslím, že... mám tady trošku problém. Tím by si s ním zajít opravdit k tímu doktorovi a neotravovat mě s tím furt. Tě nebudu furt zjišťovat, jestli nemáš jiný problém. Rakovinu, varlat. Ty máš tady ten problém? Nemám, běž dál. Já si nějaký pořádný boss fight. Prostě dál. To přijde. No, let me go. Tak aspoň se zaplachtím. I believe I can fly. I believe I can touch the sky. Jo, to je tady to. Tak ty děláš frajera s tím, že máš velký štít. Naga.
Já mám taky štít a mám kladivo. A umím ho jázet. To je asi tak všechno, co s ním umím. A já ti furt říkám, že murloci nemají hlavy. Nemají hlavy. Jo, dobře, tak nemají, nemají hlavy. Ty vole, teď je to obrovská... Teď je to tělo s očima a pusou. Ten... A podle mě tam jde rozhnat hlava. Podle mě ne. Ale... Nikdo se neptá na můj názor. Ha, ne no. Je to bez efektu. Tady bys, nedá se tady podplavat. Podivu dá. Ale nebude to mít moc velký efekt. Jak jsi tam dostal? Jsem vylez. Úplně normálně. Tak. Dobře. To už je půjde. Moment, já jsem na to možná, a už jsem na to přišel. Ale, když jo. Jsme tady jednou byli, tak bychom měli vědět, jak dál, ne? No to bychom měli, jo. Připadně teda jsme. Hodně? My nemůžeme být nic solitéry. Tady ta má být uprostřed, tak tady ne. Tady to vypadá víc. Dáme sem. Z toho otáčí o takhle. Nevím jak moc, ale my jsme si zřejmě nepomohli. Jo, jasně. Tady je zakopaný morče. Promiň, já to prostě říkám. Není žádná narážka na tyhle mazlíčky. Jo, tady jsem měl ten problém. Ti to nerad říkám. Ne, to bylo správně. Ale správně to tam nech. Problém nech to tam. Furt je. Není, tady to se musíš opnout sem. Aha, pust ho. I'm a plumber. You are not so good a good plumber. Ty vole, Městěj. Dej to pryč. Dobře. Jako, podrž mi tady tu. Jo, podrž mi níž. Díky. Dobrý. Zprovoznili jsme to. Ty jo, my jsme dobrý na antisalatérama. Za nechy školy dáme se na antisalatéry. Jo. OK. To by asi tvoje mama nebyl moc načinat, kdyby jsme se stali, kdyby jsi zanechal školu a stal se instalatérem. Nikdo by nebyl načinat, kdybych zanechal školu a stal se instalatérem. Co tu ani učitele. No, tím možná jo. Já jsem vždycky věřil, že to někam dotáhneš. Nevím. Vyvez mi zase. Naskoč. Bohele. Dobře. Takhle. Hop. Já se tady musím hybnout. Jde mi štít. Spokojenej.
Jo, a teď se musí přitáhnout s obchodnicí. Jo. Jo. Ty vole, my jsme to dali na první pokus. Co jsi to udělal? Já nás kryju. Ale jenom z jedné strany. Z druhé seš nehlídanej. Takže už ho zanechej ho už v mě. Ach, sakra. Proč se tam na ně musí zrovna teď lepit kočka? No to já vím. Máš je ráda. To spousta lidí. Ale mě zabiju. Máš mě zabil. No. Ne, zachránil jsem tě. Ty vole, proč mě Amadeus? Ne, tady tam. Slyšíš jí? Doufám, že není v pozadí tak slyšet. Jo jo. Pozadí tak ne. Tak to je zlý. Předí. Proč já musím jít na takovou babočku? Máš 3 nohy nebo co? Aha. Já vím. To máš živnou kočku. Au, au, au. Hop. Tam dolů nejdem. Máš antigravitační šíp. Myslíš? Něco zkusím. Ano, taky teď jsem to zkoušel. Nepomohlo. Nepomohlo to. Tady to nejde. Ale tak nevím, jaký se všechno musí podařit, ne? Au, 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 au. Ty vole, to nebylo. To dál. Já to si dostal jenom sám. Aj zle. Skoro jsi mě zabil. Já se to zbavím. A. Co to tady sakra? Hele. Já myslím, že ty jsi já myslím, že všichni jsme doby. Což se klidně mohlo stát, kdyby doby. Jasně. No, nebyl na trandiáky. Dobře, já nevím kam teď, ale tam, aby tím mohl živit. Takže asi máš trošku smůlu. Běž zpátky. Ještě kusuj zpátky. Tak jdeme, Aně. Nahoď drakoplachtivý štít. Au. Au. Ne, jenom běž dál, mě nemusíš přece oživovat. Teď já nejdu dál, já tě to oživím. Čekám, klidně běž dál, mě přece nemusíš oživovat. Moron. Dobro? Já nebudu živovat. Počkej, já jsem zemřel nebo ty? Aha. Ty? Já jsem si spletl tebe ze sebou. To je dosti matoucí, když tady bejt z týdní postavy. Teď nezemři. Je? Zemřel jsi. Neboj, v pohodě. Mám to úplně na háku. Přijde mi to. To musíš nějak přeplachtit na druhou stranu. Otře. Jakým inteligentním způsobem to musíš jako přeplachtit na druhou stranu. Co takhle? Ne, to ne. Tohle. Já, jo, lepší. Asi zkus mať beta. Ne. Potřeboval jsi to nakonec. Jo. Sejbi ho do toho oka. Měl si po něm hodit kladivo a sundat ho do boka.
A tvé strategie kladivo řeší, že by tady se kumulo. Poté to se dostanu za to do kyselinu. Hajzle! Jdeme tam. Promiň. You are dead for me. Takhle, teď ti ukážu můj strategii. Kladivo řeší všechno, jenom chvíli musíš vydržet, až se tam k vám nahoru dostanu. Řekl jsem kladivo, ne šípy. Chápeš ten zásadní rozdíl mezi kladivem a šípama? Můžu prostě flaknout do toho chapadla. Au. Aha, já jsem umřel. A jsem si pro tebe za sebou. Aha. Sebe s tebou. To se šíš hrálo a pletu si tě sám za sebou. Jan. Promiň no. Hej. Jo, ty mě potřebuješ. Ty jsi umřel. Jak je to možné? Že ty jsi byl na Ukrajině? Jo. Ne, jenom... Je Krim na Ukrajině? No. Jo, je. Víš dál, tím přece nepotřebuješ. A. Kladíváš ale potřebuju. Všechno, já vím. Může mít. Já bych nechodil. Přišel jsem na to. Na revoluční metodu. Takže, nejdřív nahoru hodíme kladivo. Samozřejmě se netrefíme, protože nám tam zrovna něco skočí. Znovu připravíme kladivo a hodíme ho. A my znovu mineme. No a ono pak prostě jednoduše odtáhne. Super. No, a nebo to uděláme prostě takhle. To víc cool. Magic Mirror. Wow. Jdeme tam. Nikdy nevěřím. Pojďme zrcadlem. Pojď, půjdeme k tobě a zkusíme projít zrcadlem. Takže já bych řekl, že jako gameplay nám to pro dnešek stačilo, asi to bude relativně dost dlouhý, tak by to mohlo stačit, takže a budu rád za každý like, budu rád za každý odběr, budu rád za každý přidání oblíbených. A když to pošle nějaký kamarád, tak budu taky rád. A my se s vámi loučíme a uvidíme se třeba u nějaký další hry, ať to bude Trine, Garry's Mod nebo něco takového, nebo třeba případně Magic Eye, když to asi hned nehrozí, ale uvidíme se do nějakého dalšího gameplay, takže zatím čau. Jo, a já budu rád za každý dislike. Čau!